Já vám všem přeji krásné ráno, krásné nedělní ráno. Jak už bylo zmíněno, je super, že jste dorazili všichni sem, navzdory tomu, že se nám posouval čas a možná za nějakých 20 minut přijde druhá vlna těch, kteří to nezvládli, ale možná, že v dnešní době smartphonů a rádiem nastavovaných hodin už se to ani nestává. A vítám také všechny vás online, vítám Plzeň a děkuji, že jste se k nám připojili aspoň takhle. A minulý týden skončila série, která nesla název Better Together, neboli Společně jsme lepší. A byla to série o církvi, o síle komunity, o vzájemnosti, skvělým kázáním, to minulý týden zakončil Ondra Píš a vlastně dobře poznamenal, že po této sérii o hledání té sounáležitosti a soustředění se na to, co máme společného, jsem poslal mě, abych tuhle pozitivní atmosféru trošku zaříznul a promluvil o tom, jak to vypadá, když tyhle věci nefungují. A moje téma dneska zní zklamání z církve. Je to dost náročné téma. Já si na začátek sem odložím jeden takový verš, není to biblický verš. Je to verš z jedné písně od křesťanského rapera, který se jmenoval Envy. A on napsal v jedné ze svých písní toto. Je mi líto, že děláme špatný jméno. Prosím odpusť, jestli jsme ti udělali něco zlého. Skandály, podvody, sekty nebo něco podobného, to jsou naše chyby, Bůh nemá s tím nic společného. A dneska teda budu mluvit o zklamání z církve a ten podtitul možná by mohl být Better Together s otazníkem. Opravdu jsme skutečně lepší. Celé toto kázání teda přichází ještě, když ukončím tady to intro, v nové sérii, každoroční sérii, která se jmenuje #Jesus a tentokrát má podtitul Žít bez zklamání. A já, když jsem přemýšlel teď v týdnu nad tímhle motem, nebo nad tímhle podtitulem této série, tak jsem vlastně přišel na to, že s tím nesouhlasím. Respektive, že si myslím, že to popisuje nereálný stav v reálném světě. Že není možné žít zcela bez zklamání. Protože velká část našeho života je o tom, že my nějak interagujeme s lidmi, s nedokonalými, chybujícími lidmi a nevyhneme se situacím, kdy oni zklamou nás a kdy my zklameme někdy lidi kolem sebe. Zklamání je vlastně nenaplněné očekávání, nebo možná ještě trošku přesněji nenaplněná naděje. A vlastně jsem takovým myšlenkovým pochodem dospěl k tomu, že jako žít život bez zklamání znamená žít život bez očekávání. Žít život bez toho, abychom od ostatních něco očekávali a v něco měli naději. Po případě, abychom od ostatních očekávali jenom to nejhorší, ale vůbec žádnou naději neměli. A to si myslím, že není zdravý způsob, jak žít náš život. A měli bychom, si myslím, mít zdravé očekávání, realistické očekávání a rozhodně bychom měli mít v určité věci naději. A církev je rozhodně jedna z těchto věcí. Protože církev, hodně jsem přemýšlel v posledních týdnech o církvi, je dokonalým božím projektem, který vznikl s určitým záměrem, s dobrým záměrem, sjednotit boží lid, spojit je, tak aby mohli spolu následovat Ježíše, aby si navzájem ostřeli tváře, jak se píše v Biblii, aby církev zrcadlila tu boží slávu a aby nějakým způsobem přinášela to boží království sem na zem. Ale, a tady začínají problémy, ale tento dokonalý boží projekt se Bůh rozhodl svěřit do rukou lidem. Dal to do správy nedokonalým lidem, čímž se stalo zklamání z církve nevyhnutelné. Protože i ten sebelepší pastor, kněz nebo farář bude dřív nebo později chybovat, byť třeba neumyslně, zklame lidi, kteří chodí do jeho církve. A možná tohle je podpořeno i tím, že pastoři, lidé, kteří se tady objevují na pódiu, kazatelé, tak mohou někdy navozovat dojem, že vlastně že jejich život je přesně nalénovaný, že přesně vědí, co mají dělat, že jejich vztah s Bohem je 100% konzistentní. A mohou tak vyvolávat vysoké očekávání, ale dovolím si tvrdit, že nemluvím jenom sám za sebe, když řeknu, že tohle není realita, že všichni jsme chybující a to platí o lidech, kteří do církve chodí, to platí o lidech, kteří v církvi slouží a také o lidech, kteří církev přímo vedou. A určitě ale ne všechno, co se kdy odehrálo v církvi, tak bylo na této rovině nějakého pouhého zklamání. To, že někdo nenaplnil nějaká očekávání. Ale církev byla historicky místem, kde se děly mnohem horší věci. A psaly se tam mnohem tragičtější příběhy, kdy církev nejenom, že nepřinášela jenom zklamání, ale ubližovala a přinášela
zranění do života lidí. Chvíle, kdy na tomto místě, kde by se měla zrcadlit ta boží dobrota, byly ničeny lidské životy. A stalo se to místem, kde se realizovali v historii různí lháři, manipulátoři, podvodníci, ale také sexuální predátoři či pedofilové. A opravdu odporné činy se někdy odehrály na půdě církve a ve jménu Boha. A tak se možná nabízí otázka, proč vlastně chodit do církve? Proč se stát členem nebo účastnit se setkání takovéto instituce, která přinesla tolik zklamání. A ještě to je takové zrádné v tom, že vlastně církev naláká lidi nabídne lidem nějakou úlevu svědomí, naláká je na nějaký vysoký morální kredit, ale může přinést zkázu. A otázka je, stojí to za to? A tuto otázku já jsem si jednou v životě položil. Jsem zažil, řekněme, zklamání z církve a došlo to až do toho bodu, že jsem si říkal, má to vůbec cenu sem chodit? Má vůbec cenu přijít do církve a stát se součástí takovéhoto kolektivu, když je vlastně takový, je docela, nemám to vyčísleno určitě, ale je určitá pravděpodobnost, že církev zklame a že možná i zraní. A hodně jsem přemýšlel o tom, co dneska říct a co neříct. A tahle ta část mého kázání byla ta, kterou jsem nejvíc přepisoval, škrtal. A chci vám nějakým způsobem přiblížit ten můj příběh, ale rozhodně budu slušný a neřeknu žádná jména. Nezazní ani název církve, pokud se nějak hloupě nepřeřeknu. Protože opravdu to není dnes o tom tady pošpinit nějakou jinou církev, vychrylit síru na církev a schladit si na ní žáhu a popsat všechno, co se tam stalo v tou nejhorší optikou. Ale přece vám to chci nějakým způsobem přiblížit a to, co uslyšíte, tak je určitě můj subjektivní pohled, jak to vnímám já, jak jsem to zažil já. A pokusím se to nějak očistit do nějakých negativních emocí, ale pořád to bude subjektivní pohled jedné strany. Hodně věcí mám z druhé ruky, nebyl jsem účasten všeho toho, co se tam dělo a spoustu věcí si myslím, že ani nevím. A když budu popisovat tento příběh, to bude poslední technikálie, tak budu často používat slovo vedení církve. Ve skutečnosti to byli 2-3 jedinci přibližně a byly to vlastně ti nejvyšší postavení v té církve. Ta církev, která měla hodně sborů, křesťansky řečeno hodně sborů, to znamená, že byla církev, která působila po České republice a měla sbor tam a tam a tam. A oni vlastně vedli celou tu církev. A myslím si, a tak, jak jsem to vypozoroval, tak jsem vlastně vyrůstal v církvi, kde hlas tohoto vedení rovná se hlas Boží. Tím pádem, kdo nesouhlasí s vedením, automaticky nesouhlasí se samotným Bohem, nerozumí Boží vůli. A když se někdo dovolí nějakým způsobem zkoumat, ptát se, challengeovat kroky, které vedení dělá, tak projevuje nedůvěru a nejenom vedení, ale potažmo teda i přímo Bohu. A nevěří Bohu a nerozumí tomu, co vlastně Bůh chce dělat. A myslím, že to je takový velký red flag, u těchto věcí by se nám měly rozsvítit kontrolky, když je něco, co nesnese otázky, když je něco, co nesnese pochybnosti, když je něco, co se tváří, že je nad tím, aby se lidé mohli doptávat, aby mohli lidé vyjádřit to, že s ničím nesouhlasí. A protože už samotný Bůh si v dost pohodě znáší naše pochybnosti. A v Bibli několik příkladů, kde lidi říkají Bohu upřímně, co prožívají, kladou otázky a Bůh s tím nemá problém, ale my lidé s tím někdy problém máme. A tohle se v té církvi dělo a já jsem tam vyrůstal v této církvi od útlého dětství, aniž bych si cokoliv uvědomoval. Přece jenom jsem byl dítě, později teda jakoby dospívající a přece jenom ta celocírkevní politika a ty věci v pozadí byly dost daleko ode mě. A tak jsem si tak nějak vyrůstal ve své bublině s vírou v to, že církev je rodina a lidé jsou tam pouze hodní a všechno je tam krásné a růžové. A na té úrovni toho sboru, řekněme v tom městě, kde jsem byl, tak se to tolik neprojevovalo až do chvíle, kdy se to celé provalilo ven. A ta situace, která k tomu vedla, já to jenom opravdu v rychlosti proletím, tak já vlastně ani nevím přesně, jak všechno to začalo. Hodně jsem se o tom bavil s mým tátou, který byl součástí vedení toho jednoho sboru.
Ale byly tam různé komplikované vztahy a nevím přesně, kde to začalo. Já, co si pamatuju, tak byla situace, kdy vedení té církve, a pozor, možná vznikne trošku zmatení v mém popisu, takže vedení církve, to je vedení té celé církve a potom bylo vedení toho jednoho sboru. A tak vedení církve přišlo za tím vedením toho sboru a představili jim nějaký určitý nápad, nějakou určitou ideu, kterou s tím sborem měli. Konkrétně to bylo to, že ho chtěli rozdělit na víc menších kusů. A to vedení toho sboru s tím nesouhlasilo. A byly tam asi různé nějaké další řešení. Nevím, co přesně všechno se tam dělo, ale v jednu chvíli to vedení sboru se rozhodlo, že z toho udělá jakoby veřejnou věc, že řeknou vlastně tomu sboru, co se řeší o tom sboru, že jsou tady takové tlaky a v jednu neděli to teda vlastně jenom komunikovali to, jak probíhají diskuze o budoucnosti tohoto sboru. A tím vlastně vnesli světlo do míst, kde to asi nebylo pro všechny komfortní a vlastně tímto krokem tak nějak vypukla taková bouře, která skončila vlastně asi dost tragicky. A toto povstání, to, že vlastně někdo si dovolil veřejně odporovat vedení církve, tak bylo tvrdě potrestáno a tvrdě potlačeno a vypukl takový zvláštní boj o moc, kdy vlastně ta jedna strana o tu moc ani moc nestála a pastor, můj táta, který byl taky součástí vedení tohoto sboru a další lidé byli obviněni z toho, že nerozumí Boží vůli, že ztrácejí Boží povolání tím, že to nevidí stejně. A lidé, kteří s nimi souhlasili, byli označeni buď za zmatené, nebo za zmanipulované a tak dále. A pamatuju si jednu neděli, která zanechala stopy. A já jsem tam seděl a přišlo mi to, jako kdyby to byl politický proces. Takhle vepředu v první řadě v jedné sekci sedělo vedení toho sboru, pastor, táta, další lidé a trošku dál v jiné sekci v první řadě sedělo vedení té církve. A v podstatě to, co se dělo, tak to vedení té církve se střídalo na pódiu, tam nebylo úplně pódium, myslím, ale střídali se u mikrofonu a ve velkém chrlili špínu, obvinění a pomluvy na to vedení toho sboru, které sedělo jenom kousek dál a ani jednou nedostali možnost promluvit. Ani jednou to vedení sboru nedostalo možnost se obhájit, popsat jejich pohled, to, co se dělo. Byla to nejhustější atmosféra, kterou jsem kdy v církvi zažil. A napětí mezi oběma tábory stoupalo, samozřejmě ten sbor se tak nějak rozdělil, každý se přidal do nějakého toho svého týmu a po chvíli bylo jasné, že pro mnoho lidí, včetně mě, naší rodiny, že v této církvi není dál možné pokračovat. A že ta propast už je moc veliká. Že už bylo řečeno až příliš lží, pomluv, možná z obou stran. A skončilo to vlastně tak, že řada zaměstnanců, protože ta církev zaměstnávala poměrně hodně lidí, byla odejita, řečeno takto obrazně, a pod nátlakem někteří sami odešli, protože samozřejmě zaměstnaný mohl být pouze ten, který má stejný pohled na věc, jako to vedení. A mezi nimi byli oba mými rodiče. My oba rodiče tehdy přišli o práci a cca třetina, čtvrtina sboru se tehdy zvedla a odešla. A logicky pro naši rodinu to byla dost těžká situace a myslím si, že zejména pak potom pro naše rodiče, protože vlastně víceméně náhle přišli oba o práci, doma měli 3 dospívající děti, hypotéku. Naštěstí Bůh je věrný a spravedlivý a stará se o svůj lid a oba rodiče velmi brzy našli práci a tím, že jsou to dříči, tak se navzdory tomu, že začínali vlastně s necírkevní kariérou, řekněme ve středním věku, tak se vypracovali, Bůh se o nás postaral. A co se týká mě, tak já jsem v tu období, v tom, kdy se všechno tohle mlelo, a možná jsem to proletěl hodně rychle, ale byly to týdny, tak já jsem těžce vystřízlivěl z iluze dokonalé církve. Že církev je to místo, kde jsou pouze ty hodní lidé, kteří tak láskyplně myslí na ostatní, kde lidé upřednostňují zájmy ostatních. A velmi nepříjemně překvapilo, jak rychle jsme my lidé schopni otočit a z kamarádů se stát tak velmi nepřátelskými osobami. Jak rychle jsou lidé schopni pustit se do pomluv
různých takovýchto bojů. A ztratili jsme tam tehdy duchovní domov, místo, kde jsem se cítil doma, ztratili jsme tam kamarády. A jsem přemýšlel, že bych udělal takovou ilustraci, takový kreativní prvek, že bych vyškubnul nějakou rostlinu z květináče, ale to mi přišlo tak moc drastické, protože tady jsou umělé, takže to by možná šlo příště. Ale tak jsem se cítil. Ztratil jsem najednou pevné body v mém životě. Ztratil jsem půdu pod nohama. Ztratil jsem to prostředí, ve kterém jsem měl růst. A byl jsem vytržen z toho. Stejně jako moji rodiče, stejně jako moje 2 sestry, stejně jako řada dalších lidí a rodin. A najednou v prostředí, které jsem do té doby považoval za svůj domov, jsem nebyl vítán. A v to období jsem tak nějak pochopil, a možná spíš zažil, sám jsem to prožíval, proč mají lidé strach a obavy přijít do církve. Proč mají obavy přijít do církve, kde můžou zažít něco takového. A jednou, když jsme to doma řešili, nějakou co bude dál s naším církevním životem, tak jsem tuhle otázku nahlas tehdy vyslovil. Proč vlastně máme hledat něco nového? Proč hledat novou církev? Když máme tak čerstvou, ještě probíhající, tak čerstvou a tak negativní zkušenost. Proč to znova riskovat, že zažijeme zklamání a možná až takové to zranění, že znova zažijeme to, že budeme vyškubnuti z nějaké půdy. A navzdory tomu, co všechno jsem v církvi zažil a co všechno lidé v církvi zažili, co všechno jste možná vy v církvi zažili, tak dneska jsem přesvědčený, že to nejen má smysl, ale že je to klíčová věc. Klíčová věc pro život křesťana. Protože církev má totiž takové 2 části, řekněme. A je to jakási vnější část. A to je to, co my si nejspíš představíme pod pojmem církev. Je to nějaká organizace, komunita, máme tady loď, někde mají kostely, můžete přijít do této církve, je to společenství lidí. Ale existuje i ta druhá část, ta vnitřní, ta skutečně boží část. Ten boží projekt církve, který brány pekla nepřemohou. A tato církev je složena z té skupiny lidí, kteří vydali své životy Bohu, kteří si vydali své životy Ježíši, kteří chtějí následovat Ježíše. A je to taková celosvětová skupina křesťanů a je to krásné, že můžeme potkat někoho úplně z cizí země, z druhé strany zeměkoule, ale najednou jsme mu blízko, protože oni jsou částí také této vnitřní církve. A můj táta, s kterým jsem hodně se bavil o tomto kázání, tak mi říkal vlastně takový krásný příběh, nebo pro ilustraci. Byl někdy na nějaké křesťanské konferenci, tak pro dokreslení. A byl na hotelu s nějakým, myslím, člověkem někde z Mikronésie, úplně někde daleko. A říkal, že viděl ho poprvé v životě, kulturně úplně odlišná část světa, a přesto se ten večer byli spolu na pokoji na hotelu, se mohli modlit a mohli se nějak spojit před Ježíšem. A tato církev někdy bývá teda v Bibli označována tak jako obrazně Ježíšova nevěsta nebo také tělo Kristovo, tak o této církvi napsal Petr ve svém prvním dopise následující slova. Vy jste však vyvolený rod. Vy jste královské kněžstvo, svatý národ, lid získaný do vlastnictví. Abyste hlásali ctnosti toho, který vás povolal ze tmy do svého podivuhodného světla. Kdysi jste ani nebyli lidem, ale teď jste lid Boží. Nedocházeli jste milosrdenství, ale teď jste milosrdenství došli. Ta část církve tvořená tím Božím lidem. A tato část církve si nehraje na žádné denominace či nějaké teologické směry, neřeší spory, kdo pochopil to křesťanství správně a kdo to pochopil méně správně, ale je jednotná. A zůstane, když všechny ostatní církve pominou. A když je někdo vůči nám, zkuste si vybavit nějaké momenty, když je někdo vůči nám v církvi štědrý, pomůže nám v nějaké finanční situaci nebo jiným způsobem, dá nám svůj čas. Když se někdo za nás modlí, a možná o tom ani nevíme, že se modlí, ale je tady někde nějaký modlitební bojovník či bojovnice, kteří se rozhodli modlit se za náš život a dávají
v našem životě věci do pohybu. Možná, když uprostřed chvál zažijeme ten boží dotek a vnímáme, jak nám Bůh říká, ty jsi můj milovaný syn, ty jsi moje milovaná dcera. Kdy k nám promluví kázání, tak přesně to promluví do naší situace, že máme pocit, že si to ten kazatel připravoval cíleně na nás. Kdy zažíváme nějakou vzájemnost, blízkost, máme třeba špatný den, špatné období a někdo v církvi si toho všimne a řekne, pojď na kávu, pojď do kina, můžeme spolu být a můžeme si o tom promluvit. Když v církvi nacházíme přátelé, toho druhého a toho třetího, se kterým, když se setkáme, tak je Bůh uprostřed nás. V takovýchto chvílích my se dotýkáme té vnitřní církve. V takovýchto chvílích my zažíváme tu vnitřní církev s velkým C. A tu církev, kterou si Bůh používá, aby se ukázal v našich životech. A tato církev má velkou výhodu v tom, že ona zklamání nepřináší, protože ji vede Bůh. Protože je to Bůh, který skrze další lidi z té církve se dotýká našich životů. A hodně lidí udělá tu chybu, ke které si myslím, že jsem měl našlápnuto i já, že si spojí zklamání z té vnější církve s tou vnitřní. Přenesou to zklamání z té vnější církve, z té organizace lidí na všechny církve, včetně té vnitřní. A řeknou si, proč tohle Bůh dopustil, proč, jak toto může Bůh udělat. A církev kvůli tomu úplně opustí. Ale jak bylo řečeno na začátku, to jsou naše chyby. Bůh nemá s tím nic společného. A možná tady někdo sedí nebo nás poslouchá, někdo, kdo zažil v církvi něco podobného. A také si položil otázku, má vůbec smysl chodit do církve? Možná je tady někdo, kdo v církvi zažil mnohem horší věc. A možná je tohle poslední šance, kterou církev dává. A já bych vám chtěl říct, abyste to nevzdávali. Můžu poprosit o vodu. Děkuju. Protože Bůh si používá svoji církev, své lidi, aby přinášel požehnání do života lidí. A vždycky si ji používat bude. A já byl možná jednou blízko k tomu, abych to vzdal, ale jsem rád, že jsem to nikdy nevzdal. A co se týká celé té situace, tak odnesl jsem si z toho pár šrámů dodnes a myslím si, že do konce mých dní budu na některé věci v církvi velmi citlivý, jak se komunikují nějaká témata, jak církev zachází s penězi a tak dále. To je to, jak mě to poznamenalo, co jsem si z toho odnesl. Odnesl z té zkušenosti, kdy jsem byl zklamán z církve, ale díky Bohu za to, že tehdy, když jsem já vyslovil tu otázku, tak tam pro mě byla rodina, byl tam pro mě táta, který mi tehdy řekl, že na tu moji otázku, proč to vlastně, jestli má vůbec smysl chodit do církve, tak mě ujistil, že církev je v životě křesťana potřebná. Že církev je to místo, které si Ježíš používá k tomu, aby žehnal svoje lidi. A díky tomu já jsem si z církve naštěstí neodnesl, z této zkušenosti neodnesl hořkost vůči církvi, vůči té vnitřní církvi. A po nějaké době jsem se našel nový duchovní domov tady v ICF a už se to blíží téměř 10 letem tomu, co jsem tady. Letí to strašně moc, ale za těch 10 let já jsem zažil tak neskutečné požehnání. Tak neskutečnou dobrotu od Boha. A dostal jsem do života ty správné lidi, kteří mi formují můj život. Slyšel jsem tady mnoho věcí, které padlo někde do srdce na tu úrodnou půdu. A zažil jsem tady tolik dotyků a ve chvíli, kdybych tohle vzdal, tak bych se odříznul od této církve, která přináší do života lidí požehnání. A tak já bych vás chtěl povzbudit. Vy z vás, co jste na vážkách a možná si kladete podobné otázky, abyste našli také svůj duchovní domov. Abyste našli místo, kde se budete cítit doma, kde se budete cítit dobře. Protože často ten přístup do té
do té vnitřní církve je přesto vnější. Určitě nemusí být tady. Najděte jakékoliv místo, kde se budete cítit bezpečně. A nehledejte perfektní nebo dokonalou církev, myšleno tu vnější, protože to budete hledat celý život. Církev prostě je řízená lidmi a bude přinášet zklamání. Ale někde uvnitř se skrývá ta boží církev. A dneska je výhoda v tom, že máme velké množství církví a každá se specializuje na něco jiného. Já odkážu na kázání Ondry Píše, který o tom mluvil minulý týden a určitě vám doporučuji, abyste si to poslechli. A v ideálním případě se tam zkuste zapojit. A zkuste se stát součástí té církve. A můj kamarád Adam Liolias, znáte ho nejspíš, vy co chodíte do ICF, vede online církev, vede ICF Česko, tak my jsme spolu připravovali tady to kázání, on tady původně měl být dneska se mnou. A na nějaké otázky, které jsme si tak nějak vyměňovali, tak mi odpověděl jednu krásnou věc, kterou bych tady rád přečetl. A budu ji přímo číst ze zpráv, citovat ji, kdy mi Adam říkal, je ještě jedna zásadní věc, co se změnila mou zkušeností. A je to moje touha pomáhat budovat zdravou církev, kde lidé nebudou muset zažívat to, co já. Adam měl taky nějaký svůj příběh zklamání ještě předtím, než přišel do ICF. A myslím si, že je to vlastně krásný postoj. Zapojit se a vytvářet lepší prostředí pro lidi, kteří do církve přijdou. A já to dneska zakončím jedním veršem z Bible. Je to opět z 1. Petrovi, kdy Petr v této pasáži mluví a říká tam, když přicházíte k němu, myšleno k Ježíši, když přicházíte k němu, k té hlavě té vnitřní církve, k tomu, kdo vede tu vnitřní církev, k tomu živému kameni, zavřenému lidmi, ale vyvolenému a vzácnému před Bohem. Sami se stáváte živými kameny ve stavbě duchovního chrámu. Svatým kněžstvem přinášející duchovní oběti, které jsou přijatelné před Bohem díky Ježíši Kristu. Jsme na konci a já vás poprosím, abyste se postavili. Budeme se chvíli modlit a potom budeme ještě mít prostor chvíli chválit Boha. Ježíši, děkuji ti za to, že ty jsi náš dokonalý otec. Že ty jsi ten, kdo nás miluje, kdo se za nás vydal a že jsi to ty, kdo je s tou skutečnou hlavou církve. Že jsi to ty, kdo vede svůj lid. Že jsi to ty, kdo vede ten boží lid. Tak ti děkuji za to, že jsi nám dal jeden druhého. Že jsi nám dal církev, abychom byli spolu, abychom mohli společně následovat tebe, abychom se mohli společně modlit, abychom se mohli společně podporovat, abychom spolu mohli přicházet někam a chválit tě. A hledat tvoji blízkost. Tak tě prosím a modlím se za to, abychom tohleto mohli v církvi zažívat pravidelně, abychom mohli zažívat to, kdy ty se ukážeš v našem životě a použij si k tomu církev, abychom viděli a přijímali to požehnání, které ty nám dáváš skrze tvůj lid. Amen.